V roce 2009 se týmu pana profesora Jiřího Forejta podařilo na molekulární úrovni identifikovat jeden z genů hybridní sterility. Nyní se mu ve spolupráci s kolegy z Čech a Velké Británie povedlo objasnit molekulární detaily tohoto druhu neplodnosti, a to pomocí hybridní myši s opravenou poruchou párování chromozomů, jehož správný průběh je klíčový pro počátek jakéhokoliv nového života. Před mnoha lety, už před 30 lety, jsme připravili takzvaný inbrední kmen z myší jednoho podruhu. V Evropě jsou dva velice blízké podruhy myší, které se dokonce i trochu kříží, ale už jsou to dva různé podruhy, takže vlastně ten jejich genom je odlišný. A když my skřížíme tyhle ty dva typy myší mezi sebou, tak ty potomci jsou v pořádku, jsou velice životaschopný, ale mají jediný problém, že samci jsou neplodní. Samice jsou plodní, samci jsou neplodní a dochází k poruše spermatogenéze, a to je vlastně ten model, který my studujeme. Hybridní myš s opravenou poruchou párování chromozomů získali vědci pomocí elegantního genetického triku. Díky studiu tohoto unikátního modelu si badatelé jako první všimli, že hybridní sterilita s párováním chromozomů přímo souvisí. Zjistili také, že problémy s párováním chromozomů uvnitř pohlavních buněk neplodných samců, vzniklých křížením různých druhů myši, jsou zapříčiněny odlišností druhů, ze kterých pocházeli jeho rodiče, neboli velikou odlišností jejich genomů. Ty geny a ty mechanismy, které se účastní hybridní sterility, mají svou fyziologickou normální funkci i vlastně v normálním organismu uvnitř druhu. A ty výsledky, konkrétně třeba to, co jsme teďka nalezli v té práci, že dochází k poruchám rozpoznávání chromozomů mezi sebou, tak to je vlastně jev, který je nalézán i u neplodných mužů například. A ty poznatky, kterými získáme, můžou nepřímo přispět i k diagnostice neplodnosti lidsky. Zda opravdu to, co molekulární genetici nyní objevili, má takto univerzální charakter, musí badatelé ještě potvrdit. Na základě těchto nových poznatků by ale tým pana profesora Jiřího Forejta, jehož práce je uznávaná po celém světě, mohlo objasnit základní genetické mechanismy, které vlastně v minulosti umožnily vznik nových živočišných druhů.